Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zuzana Zlatohlávková. Dobrý večer. Zuzana Zlatohlávková, herečka, která už u nás byla před pár lety, ale pod jiným jménem. Dobrý večer jinak. 16 roku jsme to napočítali. Co? Že jsme se viděli naposledy před 16 lety. Tak to vám bylo 10, ne? 28? Jo. A my jsme spolu četli nějaký ten text toho východního nářečí. Ano, já mala ťahák. Já jsem měla totiž ráno takovou intuici, že my dva, prepáčte, pan Kraus, my dva, že si nebudeme mať čo povedať, hej, lebo to bylo už 5-4 roky po tej redakcii. Já jsem byla v Ústeckom divadle, nič som netočila, nič sa o mne nepísalo a byla jsem váš host. Ano. Takže si hovorím, to nedopadne do... A my hledáme tyhle hosty. Hej, ale já jsem byla z toho riadne nervózna ráno a hovorím si, to nedopadne dobre toto. A já jsem... To je možný. A preto vzniklo toto, zrovna na záchodě ma to teda napadlo, takže som si pripravila tu v šarištině o tej kadiboude, tu ódu na suchý prach. No, to jsme překládali spolu, že? Ano, to jsme překládali. Já jsem si spletla náves a návěs. Jo. No, že se vykoná potřeba a teď jsem řekla na náměstí, anebo, že jsem spletla to slovo návěs a náves. Náves. A doteraz nevím vlastně. Jaký je rozdíl? Jaký rozdíl? To vám můžu hravě vysvětlit. Návěs je to na kamioně, ale opačně. Ano, to je, ano. No, kamion netahá náves, ale návěs. Návěs a náves je náves jako je náměstíčko u vesnice. Ano. Hej, no. Tak tam jsem urobila právě tu fatálnu chybu. Ale já bych... Ale to však to se dá pozrieť potom. Ne, ale prosím vás, všimněte si, že Zuzana Zlatohlávková je hyperaktivní. To si myslím, že si člověk všimne asi za 5 vteřin. Mám vtipnou historku k tomu. Ak bude tiché město, já povím. Jo. Já povím. Ale počkejte. Ještě než to povíme, tak bychom měli říct stručně pro ty, co neviděli první díl, že vy jste přišla ze Slovenska, že jo? Ano. Dělala jste zkoušky na DAMU, ale... Na VŠMU i na DAMU, paralelně. Na VŠMU i na DAMU. Na VŠMU totální prepadák. Tam vás byla. Vyhodili z prvého kola. Ano. A naopak na DAMU velký úspěch. Na poprvé. Tam vás vzali. A Boris Ressner vám zakázal mluvit slovensky, nebo co, že jo? Hněď. Jo. A způsobil, že vlastně 24 rokov hovorím dost aktivně česky. Nevím, či mi to tak úplně jde, ale vlastně už... Když řeknete si... jde, tak to není úplně ideální. Přesně a podobně. Ale jinak vám to jde dobře. Hej, ale za to slovenčině robím chyby, takže dráždím zase slovenských blížních. Ale to tak bývá, že si oba jazyky trošku pokazíte vlastně. Přesně, a jsem teraz přesně. Ani tam nejsem dobrá už teraz, takže tak to dopadlo. No, a... Ježiši, já mám, pardon. Som si všimla teraz poklopec a teraz som to nemusela vlastne hovoriť. Vôbec, a to som ja. Vôbec som na to nemusela upozorňovať, lebo predpokladám, že vy ste to nevideli. A som zbytočne... Takhle, dokud ste s tým nezačala, tak sme ne... Dokonce jsme neměli potuchy, že máte poklopec. Ale s ohledem na to, že jste ho odevřela, tak jako jsme si toho všimli nakonec. No, poslouchala těsně předtím, no. No, a já, ale Jakubka... Já se si všim, že ten poklopec vás trošku vzrušuje, ne? Rozrušuje. Zatím iba rozrušuje. Takhle, on se vám malinko krabatí. Všimla jste si toho? Všimla. Ale jsem žena. Jste žena? Jsem žena. Já vím. Já na tom... Ne, jak to je to, ale teďko už začal zajímat i mě. Všetci nosia dárky, hej, ja som vtedy pred tými 16 rokmi vôbec nič nepriniesla. No, Ríťa, si to vôbky pamatujú od tej doby. Všetko, čo mi tu ponúkli, som si dala, som len zadarmo napila, najedla, dárek som dostala, ale nič som nepriniesla. To sme my z východného Slovenska, hej. Ale... Hej, tak to sa všetko... No vás přivítaj na východe, teď to až tam přijeli. Sme te videli v televízii.
Nič nedostaneš za ty reči. No, a já jsem si potom povedala, že keď všetci tu nosia niečo a já nič nemám doma, hej, ani toho veľa nemám, tak jsem si povedala, že vám prinesiem dárkový poukaz na vstupní konzultaci v poradně tradiční čínské medicíny ke mně. Ale můžete to... Nerozumela jsem tomu výbuchu směchu? Takhle, to se tím nezdržujte. Prostě... Nemám si to všímat. Nevšímejte si to, je to dárkový poukaz, je to radostná medicína. Ale můžete to někomu dát, pan Kraus, můžete to někomu dát, nemusíte vy, keď se vám nebude chcieť. Alebo keď vás nič nebude trápit, nemusíte. No ne, tak já to neberu, že mě musí něco trápit. Ne, můžete si i taky prísť iba pokecať. To je docela dost bežné dneska. Že si nakonec vlastně ľudia pokeckajú. 3 hodiny to trvá, mě to nevadí. A takhle, mluví i ten, co přijde? Ne, musím povedať, že sa mi to darí. No a počkejte. Mlčať, myslím, darí sa. Jo, ale vy děláte teda tradiční čínskou medicínu, to znamená jehličky, akupunktúru. No hlavne jehličky a bylinky ma bavia, ale študovala som všetkých 5 dovedností. Nechcem robiť ramena, ja to s obľubou rozprávam, že ja som mala skutočne spolu, že ako doktorov, sestričky, fyzioterapeutov, dokonca aj 2 veterinárky. Čiže ako ja... Jak ste měla? Ako ve třídě, jako spolužáky, pardon. Jo, takhle, jako spolužáky. Já měl kosmonauta, jo. Taky nikam nelítám. No, pardon, já občas nepovím vlastně, ťažko so mnou, ale nevadí. Dáme to dohromady. Vám to nevadí. Dáme to, hej. Chcem iba tým povedať, že ako, fakt ma to bavilo, čiže študovala som pilne a myslím, že dosť viem, ale určite neviem zďaleka všetko. No tak to je jasné. To je jasné, hej. Nikdo. Ne. Ne, ale takový, třeba mě by zajímalo z té čínské medicíny, upřímně řečeno, abych k vám furt nelítal každý týden. Ano. Tak prevence? Kdybych věděl, kam si píchnout jehličku sám, třeba, nevím, když bolí hlava. Hlava? Tak no. To už jsem někde ukazovala, ale mezi tím ještě ma napadlo, keď jsem už šla domů, že jsem mohla podat ještě jeden dobrý bodík, že například aj tuto nad vrcholom uška, nad tou špičkou, hej, trošičku si zrolujete uško dovnútra a tak zhruba centimetr něco si, takže pôjdete ako keby kolmo nad ten vrchol. A ináč celé ty akupunktúrne body tam vždycky nahmatáte, aj keď malinkú, ale vždycky tam je malinká ako škvíro, ako dieročka, ako prehlbinka. To máte vy v hlavě, já tam nemám, já to mám. Já to mám plný. Môžem. No. Nevadí. Nevadí dotyk. Ne, vůbec. Zhruba, tak to by to... Počkajte, no. Na kameru ukážeme. Takto. Tady, tu. Mm-hmm. Presne tu. A ono to aj lepí, to miesto. Ono fakt lepí trošku. Jak lepí? No, má proste tak koža... Ja sa tam dáš vejkačku asi. Nie. Tá koža skutočne má ako keby zrazu iný povrch, ako keby inú štruktúru. Normálne lepí. Takže si najdu kdekoliv na sobě lepkavý místa? A môžete palpačne do toho tlačiť. No dobře, a třeba na energii? Když bych chtěl mít energii, nabrat ráno. Na energii by som asi dala... plucnu, lebo to hodně souvisí s energiou plúca. Plúca? Hej, já si myslím, že COVID, no ale dobré, nebudeme riešiť tieto hovadiny, nebudeme riešiť, ale ja by som dala napríklad na zádech, na dráhe močového měchýře by som dala BL11, BL, pardon, to je univerzálne pomenovanie. Počkejte, ja som chtěl energie, vy ste u měchýře. Áno, lebo, akože som na měchýři, ale mačkala by som šubot plúc. Čož je BL11. To je napríklad taká prvá pomoc. Díky, tak to už. Ale počúvajte ma... Čili ráno si chytnu BL11. Zámáčky. Pak si dám lepkavý ucho. A idete. A idete do dňa. No ešte bych se šel vyčúrať, tak to si zmáčknu, co? Keď to nejde? No tak, když to jde, tak proč bych si něco mačkal? Keď to nejde... Tak by som si tak zhruba 2 cm nad symfízou, čož je stytká kosť, to je zase CV trožen, má to jedno, 2-3 cm zase to bude lepiť a to je výborný... To lepí, prosím vás, a to lepí i po sprše, jako? No tak keď nie ste mokrý, tak hej. Tak jo. Hej. Močo pohlavné veci sa týmto bodíkom nádherne... Proto vy máte ten poklopec. To je pripravené. No ne, ale to je všechno jenom dotyk, to nejsou jehlice tohle všechno. Nie, sú to jehlice, len som tým chcela povedať. Tam si mám bodnúť jehlice? No. Nesmiete prepichnúť lineu albu, čože také tuhé... Což poznám tak, že zemřu.
Češ poznáte tak, že ta ihla bude průžit v tom městě, takže tam už ju zastavte. A co jste říkala, že nesmím prorazit? Linea alba. To je také, Linea alba. To je přesně jako středová čiara, keď si vezmete, tak tam vlastně, ale to je celé v brušnej dutině, tam byste nemali prepíchnout také to tuhé vezivo. Nevím, je tu někdo doktor? Ne, nepotřebujeme latinci. Doktora zatím. Ne, my tady děláme jenom rozhovor, zatím jsme nezahájili léčbu. Hovorím, nechcem machrovat, hej, jakože zase, lebo tých bodov je asi 380 a hovorí se, že každý Číňan vymyslel ještě aj svoj. Ne, ale mě zaujalo to, že tadyhle si smačknu tady BL11, o kterou jste mi neřekla přesně, kde to je. Asi centimetr a pol od pátého. No a tady si vrazím jehlu nadpřirození a... A jste vybavený. No to věřím. Nic vás nerozhádže. No věřím. Nic vás nerozhádže. Jo. Energia celý den. Ale vy, já jsem koukal, vy děláte tradiční čínskou medicínu, ale vy děláte každou chvíli něco, protože vy jste hyperaktivní, že jo? Jsem hyperaktivná, jsem nezaměstnaná, mám dvě děti. Všechno je tak perfektně drahé dneska, že to skutečně nejde. No ale já jsem koukal, že, vy, že chodíte ještě pomáhat do školky, nebo co? Hej, teraz od listopadu mám novou ještě brigádku, bože, to je, ale toto je, toto... To tak, viete si predstaviť, že ste v práci a že by vám kolega řekl niekoľkokrát za den, ja ťa mám rád, Honzíku, víš, ja ťa mám tak rád. A že by ťa ako obejmul, pardon, že by vás obejmul, rozumiete? To vám neurobí kolega za celý deň, že ja idem do školky a vrátim sa domov, hej, a mám pocit, že som bola na dovolenke, hej, týde. Ale pozor, nerobím to 40 rokov každý deň od rána do večera. Ako myslím, obdivujem ako učiteľky. No ale hej, pak ako... ste niekde uklízela učiteľky. Nebo co? A uklízim stále, to vzniklo za covidu v Řevnicích, takové dům. To zrovna kaťata jsou od Peťky Hřebičkové, Halenka je od té druhé Peťky, u které uklízím, tak to má. A boty jsou po jednom 9letém klukovi. Já už... Čistá recyklace. Co se mu stalo tomu hej. klukovi? Vyrost. Jo, já jsem se... Vyrost, já už asi neporostu. Já už asi ne, takže já dědím. Priatelé, ale to je super, chápete, já neutratím peňažky za nič. Hej, naopak si zarobím, ještě mají obleču. Hej, jo. Perfekt. No ale počkejte, tak vy uklízíte, děláte ve školce, hrajete divadlo. Čínsko, občas Čínsko. Tuhle tu... To je taká smola, priatelia. Webovky nemám dokončené, tato e-mailová adresa nefunguje a cudze čísla nezvedám. Nezvedám cizí čísla. Takže zkuste si mě najít. Ale víte, proč nefunguje ta adresa? Já jsem si zrušila Gmail schválně, lebo má trošku štvalo, jak je prepojený s Googlem a že má ty fotky, kontakty, všechno. Já jsem ho odstrihla. No, a sama pomstí, sami pomstili. Když jste takhle pyšná, tak dobře. No, a no. Vy jste si ale dala adresu, která končí gmail.cz. Ježiši, tak to jsem celá já. Čiže aj keby som bola, ako, aj keby som si nezrušila ten e-mail, no, tak stejně sami... No ale byste si dala gmail.cz. A to neexistuje, ne, to je kom. To máte jenom vy. Čiže tak to je úplně... Že som si mohla dať SK. No. Gmail.sk. No ale takže, vy jste se rozešla s Googlem, ale použila jste jeho Gmail. A k tomu jste si dala vlastenecký CZ. Tím jste se odrovnala v mailu. Hej, taková jsem biznismenka já. A to jste doteďka nezjistila? Ne, děka vám, prisahám Bohu. Však jinak by se vám neprinesla ten chybný materiál, že? Radostná medicína, zavináč gmail.cz. Tak, strašně. Já vám děkuji, vlastně pan Kraus. A 500 kusků jsem vytlačila. Mě by zajímalo, co tak bych si mohl dovolit od vás chtít, teda v rámci ty čínské medicíny? Všetko možné, ale já potom povím, či si na to trúfam, alebo nie. No takhle, chtít ako... můžu, co chci, ale vy mě řeknete, co budete léčit. Jste... Já to myslel jinak, tu otázku. Aha, tak... co je takový vrchol toho komplikovaného, co si troufnete, ale myslíte si, že to je docela už daný tou vědomostí o té čínské medicíně? Asi som ešte veľa prípadov nemala, bo zatiaľ mi neprišlo nič komplikované. Skôr komplikovaní sú ľudia, hej? Áno. Ale hlavne... No ale s čím k vám chodí lidi? Tak ja vám poviem, hej, ale nesmiem veľa prezrádzať, hej, ale ano. Zánety močáku, kožné problémy... A na močák to víme, to si to tam bodne víme, tohle. To už víme, to už víme, ale sú... Ináč močák je často, pri ženám sa to často stáva, keď majú... keď už mají veľa emocí v sebe,
už trošku nezvládají emocie, alebo například žárlivost si představte, sa dá. Žárlivost jde do močáku. Žárlivost jde do močáku. Ono totiž ta postupka je... Můžete udělat písničku o tom. No, ale ještě... Ona totiž ta postupnost je, aby se to srdíčko neprehrialo z těch emocí, ano. Tak to pošle tenkému črevu a když to nezvládne tenké črevo pročistit, tenké střevo. Tak to jde, ano, tenké střevo, tak to jde do močového měchýře. Proto chodíme na kolonoskopii. Ano, ale ne, to je tlustý střevo. To je tlustý no, ale střevo. Ale z tenkýho to jde do tlustýho. Tam, ne. Emoce je srdce, tenké střevo, močák. To je takhle, jo? Tak a co je v tlustém střevě? Tlusté střevo... Nic, jídlo, no, protože to je parťák plic. To je parťák plic. Ano, mají stejnou sliznici, mají stejné buňky jako jo. V té výstělce, ano. A tak kdyby to souviselo s plicema, tak emoce plic je smutek a žal. Proto v kombinaci s covidem to byla docela těžká doba. Prosím vás, a který je orgán radostný? Srdce. Srdce. Ale víte, co to znamená? Že když je... té radosti taky moc, já nevím, nedospíte dovolenou, nemůžete dočkat, dospat toho rána, tak vlastně je to pro to srdíčko taky trošku blbý, ale vyčerpáváte ho. Jo. Jo, i ta radost může být jako, jak se řekne z česky rychle, jako přehnaná, jo, jako vyčerpávající. Vyčerpávající. Tak. Ale tak to je zajímavý, no tak... Je to velmi zajímavé, je to velmi krásné, funguje to. Samozřejmě, že tu jsou daleko větší špičky, hej. Ale jako no, nedá mi to se tomu nevenovat. Ono, nebo hele, to, takhle, až, si, to, až prostě. Si uděláte funkční mail, no tak je možný, že budete mít daleko víc zájemců. Třeba po tomhle pořadu je škoda, že nemáte funkční mail. Napravím. Ale zase jste jediná, kdo má gmail.cz. To je unikátní. Zuzana Zlatohlávková.